i da je tu došlo do malo boljeg primanja, bilo bi jako neugodno i opasno po vrata Slovana. Do sada Slovana, a domaći očigledno su spremni na to i pokušavaće ovakvima dubinski nije od njega. Jasno da ovi dojmovi su tek prvi daleko nekakvog temeljnog stava neuspješnog bijega Mingazova. Sve to prilično dobro. U skoku uspješniji od Wagnera. Sungalaš Ural je najbolji strelac Slovana u dosadašnjem dijelu. Koliko efikasan, opasan i kombinatoran Slovan može biti u ovakvim situacijama. Kontre, Cufal, Bakoš. Vratit će i u rukom na trajna kombinacija sa Šuralom. Dobar centar šut, ovo bi moglo biti opasno. Pa onda Sungole. Dača prolazi Cufal i na taj način onemogućava novo dodatno rješenje svom suigraču i naravno da je to dodatno usporilo ovaj napad njegove momčadi. Sungole. Sungole, da vidimo može li se izboriti za udarac, ima li ovdje prekršaja, nema prema. Nekako i navrat na nos izgleda. Sungoli, da vidimo, evo dobre prigode za Lukasena, zaleđa čini se koji suditi prema ovom dvoboju dosadašnjih 40 i evo nepune 4 minute. Slovan je itekako opasan genju da se markira suparnički igrač. Odnosu na Slovana koliko god da mi držali do našeg Hajduka i to reklo bi se i s pravom i realno, ali možda malo i vara statistika uglavnom, nije toliko važno. 15 minuta gotovo igre iza nas. Trener da se malo rastrči, zagrije za ono što je definitivno. Evo, dobre kombinacije, ide po desnoj strani. Čini mi se Gerber, njegov centar šut lagan pljen za domaću obranu, ali Saky. Kouč v české nejvyšší soutěži, je mu teprve 39 let. A je... Fleischmann. Nyní přichází, aby znovu nastartoval svou kariéru. Rabušic. Martin Filo. Sungole. Pravé dostává žlutou kartu. Ale kdo jiný než... Kdo škrtl balón? Sungole. Kramberg si teď nepočínal vůbec dobře, ztratil balón a tady je Sungole. Dobře na rozběhnutého Valentu, který může odcentrovat. To se podařilo, ale míč pouze na nohy Sungoleho. Ale tohle bylo hodně nepřesné. To měl těžké, dostal bal na paty. Stále Zondelarč, zastavený Lupikem. To byl Jaroslav Diviš, který prkně mu vystoupil. A velká na Sungoleho. Sungole si dobře pustil balon. Viděl tam rozběhnutého spoluhráče, ale připravený rada a další muži v bílém, ale další chyba v obraně a je čas.
už běží 91. minuta. Teď Sparta zamkla, Liberec přivěl vlastní pokutové území. Další centr, který tam posílal Breznaník. A pomalu nám bude končit i 4. minuta nastavení. Songule. Zila čtyřikrát remizovala, ale vyjma toho utkání proti Písku, kde potlesk pro Vice, zahrál ten roh velmi slušně. Hrát bude Songole. Vachoušek. Songole ale ani náhodou nevyzrál na a po něm Mudra. Výborně zahrálo Songole, který proti téhle kombinaci byl divíšek. Songole opět zvládá defenzivně situaci. Vrátil se zpátky do Teplic, ale nepřišel v ideální fyzické kondici a při náročné přípravě se zranil, takže není k dispozici. No, Štípek nedal dobrou přihrávku. Velmi dobře teď centroval Mudra. Ten našel pouze Songoleho. Dopředu může vyrazit Líva. Po Jablonce připisuje celkem 10. v české lize. A první za té přihrávky dost intenzity. Chudý šel naproti Songole. Včas stihnul přihrát před Čabalou. Songole. Dobře viděl volný prostor na levém křídle, kde je Hora, který se... Bednář vypomohl obraně a startuje Šabalu, u něj Songole. Záložník z pobřeží Slonoviny znovu zahrál velmi dobře a navíc z toho může... Songole. Udělal to hezky a navíc efektivně. Myslím, že by to bylo s Horou zajímavější. Tohle Songole, nový muž v teplickém dresu, který přišel výměnou za Prajteho. Je to koordinačně složitě zvládnuté, ještě trefit prostě hráče. Musím říct, že... Robustní 192 cm vysoký forward. Uklidnění pro Viktorku, protože Teplice to není žádný vyloženě snadný soupeř, to ani náhodou, navíc jim také po... Na druhou stranu Severočeši mají pořád ještě více jak 80 minut na to, aby srovnali krok, a to je spousta času. Podnikají plzeňští, Kolář. Teď. Poslánku vpřed trošičku zbrzdil David Vaněček, ale teď dostal hezký centr na hlavu, jenomže trefil přímo. Vůh, po něm Sýkora. Tady už ale tepličtí zažehnali rodící se nebezpečí. Soufal. Míč do prostoru, je Fremov, ale vrací se s ním poctivě Songole. Nebyla přesná, míč může vyvést Sýkora. Daleko ho nedovezl, Songole odvádí skvělou práci. Bakoš. Songole. Ještě... Ten dobrovolně odevzdává. Ciskaridze, Songole. Vachoušek. A do bezpečí odkopává Jefremov. Činí ten první krok, kterým je vyrovnání. Ponechaná výhoda Ljevakovič. To byště zatím čeká. Na Vůcha. Rada. Míč mu ukradl Songole a chybí i dnes kvůli tomu, že proti Liberci dostal už 8. žlutou kartu v sezóně, což není pro Ljevakoviče nic neznámého. A 8 žlutých karet automaticky znamená stop na 2 další zápasy. Takže Ljevakovič bude k dispozici až o příští utkání, což bude zápas na Baníku Ostrava. Songole. Míč udržel Prokoreš.
Songole. Grgáň stihne mít toho Ciskaridze. Teď se nabízí rychlý break, také pro Teplice. Houška, u něj Čmovš, Songole. Na míci nabíhá Kukec. Nevaldo teď byl hbitější než Adam Jánoš, Songole. Vachoušek. Vachoušková, dobrá přihrávka. Nevaldo, v divizních z toho zblokovaná rána Kodeše. Magera. Magerou odzbrojil Songole i tohle bylo v souladu s pravidly. Dobrý nápad s přihrávkou na nevěděl. Tíšek měl, byl na svém místě. No Baník okamžitě podniká útočnou akci, která je solidní. 54. minuta. Akce Baníku s tím hřiště, ovšem dobré kde odebrání míče. Podání Daniela Songola, Songol posouvá rychle dopředu. Lutonský. Jeho důrazný Daniel Songole. Slanec Plzně. Větre také přestoupil do té... Hlavičkoval Songole. Krop. Daniel Songole, Nivaldo. Songole. Čepán Vachouské nejvyšší soutěži se přibližuje k hranici. Zvejíčka, škoda. Předskočil ho Daniel Songole. Dnes nahrazuje na pravém kraj obrany je Luk, které znamenají záchranu. Ale Sigma v minulém kole porazila Baník 6-2. A rozhodně není 2-1. Songole. Znovu defenzivní záložník z pobřeží Slonoviny Martin Filo. Kukec. Pan Vachoušek. Songole hledal Iva Táborského, ten stál. Čínské do vlastní sítě. Jestli to bude on, který vyběhne napadat soupeře, tak jak se to často stává, protože Filo čas od času zůstane na půlící čáře. Na... Koraš. Nepříjemnost pro Daniele Songola. Teplice bývalý liberecký kouč David Vavruška. Hodně si sliboval od Songoleho. Hráč, který nastoupil za aby také zůstává kdesi vepředu po té, co byl na standardní situaci v pozici zakončujícího hráče. Dobrý balón od Songole. Hora hodně odvážně se pustil kupředu Songole. Filo si naběhl mezně. Míč zastavil Jugas, možná, že se teď potoční trochu unáhlil. Songole byl sražen ve středu hřiště. Pro Tomáše Janíčka. První karetně ohod. Daniel Songole.